Cvičení je konáno na základě dlouholeté spolupráce s texaskou a nebraskou národní gardou. Letošním roce slavíme 25 let této spolupráce. Ta spolupráce se postupně prohlubovala a trvá vlastně až do dnes a konají se mezinárodní cvičení nebo společná cvičení ať na území České republiky nebo v Americe. Toto 14-denní cvičení je zaměřeno na vzdušné souboje stíhačů, ale také na komplexní mise. Komplexní mise jsou scénáře z reálných bojových situací, kdy nejdřív musíte na určitém nebo nad určitým územím vybojovat vzdušnou nadvládu, takže čeští stíhači svedou souboje s americkými, jeden z nich bojuje vzdušnou nadvládu. Následují lehké bitevníky nebo vrtulníky, které ve spolupráci s pozemními jednotkami útočí na pozemní cíle. Do cvičení Skyvenger se zapojila šestice letounů F-16, ty působí tady z Čáslavské základny. My vysíláme letouny JAS-39 Gripen a L-159 Alka. Z pardubického letiště pak působí tanker KC-135 nebraské národní gardy, které využívají piloti k tankování paliva za letu. Z náměště se zapojí vrtulníky MI-24 a MI-171. Z nebraské a texaské národní gardy sem přicestovalo 140 vojáků, kteří se cvičení intenzivně účastní. Za českou stranu do cvičení zapojí 750 českých vojáků. 212. letka se jejich hlavním úkolem obecně jsou útoky na pozemní cíle. Využívá cvičení Sky Avenger 2018 k dokonalení se a k výcviku vzdušných bojů. Jeden z hlavních úkolů je spolupráce s letouny F-16. Hlavně vzdušné boje 1 na 1, tedy 159 na 1 F-16. Dále se zdokonalujeme v procedurách a ve vzdušném boji s pomalu a nízkoletícími cíly, kdy spolupracujeme s vrtulníky z základny náměšti nad Oslavou. A pak hlavní součást cvičení, která přijde v následujícím týdnu, bude zapojení se do koma operací, do komplexních operací, kdy bude vytvořeny velké balíky jak letounů L-159, tak našich Gripenů a F-16. F-16 těch dřívějších verzí, tak jak tady přiletěla z Ameriky, je 159 podobná avionicky, ale výkony její jsou diametrálně odlišný a 159 není adekvátní soupeř pro F-16. Ale obrovským přínosem je ta komunikace s tím pilotem zkušeným z té Ameriky a využití jeho zkušeností, sdílení těch zkušeností a to je ten přínos této spolupráce.